Apus Finance, decentralizované finance, banky, jak by to mohlo jít dohromady? A pojďme jako rychle na to. Když se koukneme na banky od nějakých 90. let, nevím, jestli jste zažili konec takový ty divoký 90., tak v podstatě od té doby a teď i poměrně nedávno, když to spočítáme, tak vlastně zaniklo 27 bank. Jo, takže to je jenom pro takovou představu, jak banky můžou existovat nebo nemusí. Někteří zanikli dobrovolně, některý nedobrovolně, to už jako jiná věc. Takže v podstatě banky, které nějakou dobu něco nabízely, tak teď už nenabízí nic. Oproti tomu nám stojí decentralizované finance, které nám vlastně bez výpadku jedou už od roku 2015, postupně se stále více a více vylepšují. Nicméně jsou poměrně nějak složitý, je tam spousta protokolů, mechanismů, aplikací, bohužel i podvodů a tak. A tak jsme nějak dozrali do nějakého momentu, kdy tady taková ta decentralizovaná komunita řekla, hele, už je vlastně na čase, aby vznikla taková bankovní aplikace pro decentralizované finance. Něco, co prostě dokáže ovládat to nejlepší, co vlastně v decentralizovaných financích je, co dokáže uživatelům pomáhat, ale potřebujeme to jakoby nějak rozumně prostě být schopný uchopit, pochopit, mačkat, pracovat s tím a tak. No a tím pádem začaly vznikat tyhle Apus Finance, což má super charakteristiky, které si přináší z těch decentralizovaných financí, to znamená charakteristiku typu, že to je bezvýpadkový. Jo, to je jako jeden z core principů prostě blockchainu, mějme tady bezvýpadkový, jo, pomeňme teď takový ty situace typu dětských nemocí, Solany a spol, ale prostě, když si vezmeme třeba to Ethereum, tak je vlastně bezvýpadkový. Na to, co se tam děje, tak je to jakoby úžasná platforma. A opravdu zase srovnáme s těma bankama. Banky mají jako udržovací výpadky, naschvál plánovaný, pak některý bohužel i neplánovaný, jo, ale může se vám prostě klidně stát, že vám řekne, ne, teďkon ty tři dny nebudete moc nic posílat, žádný vaše peníze s nima nic nemůžeme udělat, protože máme plánovaný výpadek. To vlastně tady v DeFi nenastává. Další super vlastnost taky, že to je bez prostředníka, to znamená, že tam není nějaká jakoby prostřední část, která by říkala, a vy mi něco jakoby dejte, my s tím nějak jakoby zapracujeme. V tom DeFi tohle to neexistuje. Další super věc je, že to je bez papírování. Tohle to srovnání s tradičníma financema, kde potřebujete vyplňovat různý formuláře, zdůvodňování, proč něco chcete udělat, proč chcete poslat peníze někam, proč si chcete vzít půjčku, proč něco chcete. Pořád musíte zdůvodňovat, někdy až jakoby divně nepochopitelně. A ta vlastně v decentralizovaných financích není potřeba. Tam vlastně řeknete, tohle to chci, tohle to takhle podepisu a ono to prostě nastane. A tím pádem je to i rychlejší. Místo prostě schvalovacích procesů, které trvají několik dnů až týdnů, tak tady prostě za 30 minut je člověk hotovo a má prostředky na auto. Non-custil, to je jako charakter, kdy bohužel i v kryptosvětě, tak nám nastává taková ta situace, loni to se krásně jakoby prokázalo, těch custil řešení, to znamená, že vám někdo slibuje, někdo, kdo se jmenuje třeba Celsius, že jo, nebo jo, tenhle sty, tak vám jako slíbí takový, dejte si to k nám a budete tady jako mít něco super. To, co už vám neřekli, že jakoby pod podvozkem, tak jako oni sami použili ty decentralizované finance, kde si jakoby nabírali ohromný procent a vám z toho pak dávali jako čučku, ale přitom si hráli vlastně s vašima aktivama. Takže tady Apus Finance jako ctí to pravidlo non-custodial, to znamená, že vůbec se nešahá na ty prostředky a veškerý jako možnost manipulovat s těma prostředkama, to znamená ta autorizace k tomu, že vůbec se s tím dá nakládat, tak pořád drží uživatel a vůbec to nedrží nějaká aplikace. Zauditovaný protokoly, tím, že jsme říkali, pojďme jako z toho DeFi vybírat to nejlepší, co je, tak my máme tu odbornost vlastně koukat do těch protokolů na jejich kód, i na jejich audity, znamená ty opravdu jako odborný technický prostě specifikace a zjišťovat, jestli tam jsou nějaké chyby nebo nejsou nějaké chyby, i případně jaké jsou tam rizika a podstatně, že to jakoby přetavujeme do těch slov, které jsou pak srozumitelné běžnému člověku, abychom říkali, OK, tam opravdu je nějaký riziko, je potřeba s tím počítat, je třeba málo pravděpodobný, ale může nastat, nechceme tě děsit, ale prostě takhle to transparentně jakoby víš dopředu.
A v neposlední řadě to, že to je private by design, navrženo pro soukromí, to je jeden z těch aspektů, se kterým jsme se taky o tom bavili, že vlastně my ani nechceme vědět, kdo to používá ve smyslu, kdyby to nějaký politik použil nebo tak. Prostě to soukromí tam je, nic o těch lidech jako není sbíraný. A ve chvíli, kdy to není sbíraný, tak ani to nemůže nikdo ukrást, ty data. Jo? Tyhle ty informace, že prostě by plácnu třeba Babiš použil tady jakoby nějaký decentralizovaný finance. To, co vlastně vytváříme, tak je takový nějaký, říká se tomu anglicky one-stop shop, to znamená jedno místo, kde uživatel dokáže najít ty vybraný, ty created protokoly a vybraný pro daný nějaký finanční potřeby, pro nějaký případy, situace a toho, kdo vlastně je zvyklý na bankovnictví jako takový. A to, co už vidíme v DeFi, je, že vlastně jde řešit účty, že jo, to jsou klasické posílání, ale nejenom to, tam jsou jakoby problematika payments, jako trvalý příkazy, že jo, dispoziční práva a tak dále. Čili to už tam jde řešit. Věci ohledně spoření, tak v DeFi vlastně jde řešit, jenom někdo to nazývá staking, že jo, má to jiný terminologie, ale prakticky jakoby spořit se dá, jde, ať už, já nevím, DCAčkem a tak dále, jo, to, těch technik je několik, ale jde to. Půjčky, to určitě tím jako plus vlastně tam začal, protože tam je zajímavá inovace, směny, investice a tak dále, to tam je. To, co APUS navíc přináší, je, že vlastně umožňuje uživatelům použít to DeFi bez toho, že by ten uživatel vlastně musel strávit ten čas jako učením se nějakého kryptožargonu, prostě co to je farmaření, co to je stakeování, jako pojďme tady dělat stake. A zároveň jako dává ty nástroje na to, aby se ten uživatel mohl dělat svoji pořádnou rizikový jako nějaký analýzy a nějaký vhledy do toho, jak vlastně to s jeho aktivama vypadá. Zároveň je snaha dát jakoby tady v tom našem českém ekosystému uživatelům tu pomocnou ruku ve formě, jsou tady hráči na trhu, který prostě řeší daně, který prostě řeší finance jako takový, který prostě řeší právo související, který prostě řeší nějaký technikálie. A ty se na to specializují a vlastně v rámci APUSu tak je vytváření partnerství na to, aby ten člověk měl na koho se obrátit, když prostě má tu situaci a tu potřebu. Takže to, co tady vidíte, finanční, tax, accounting, legal advisory. A samozřejmě trustless execution znamená, že to je celý daný v tom designu bez custody, že vlastně to uživatelské rozhraní nijak nepracuje s těma aktivama, jako takovýma. Prostě to nikdo prostě si z programátorů nevezme na triko, aby prostě vzal vaše kryptoprostředky a pak si řekl, OK, tak já s nima jakoby něco udělám. Jo? To vůbec takhle prostě nemůže existovat. Je to rozhraní pomocí, kterého vy jako uživatelé přímo pracujete s tím protokolem, ale přitom pohodlně. To, co jsme spustili před rokem, tak byla ta úžasný jeden jako protokol, který už předtím běžel jakoby nějakou dobu a my jsme měli možnost ho sledovat od jeho vzniků a začátků přes veškerý, co se jak dělo. Viděli jsme i v průběhu roku, co se s ním dělo a potvrdili se ty naše předpoklady, že to je velice robustní a kvalitní protokol, že ustál veškerý ty propady toho trhu, všechno, co jakoby kývalo s věcma. A loni jsme to spustili tady na UTXO, že lze dělat půjčky s 0% úrokem, takže opravdu to ctí ten charakter blockchainu, který říká, pojďme inovovat a programovat peníze. Jo, takže ta inovace tady vlastně nastává. I v X jako dalších oblastech tady je jedna z těch inovací. Čili my jsme ten protokol použili, udělali nějaké rozhraní, funguje to skvěle. A když si to jakoby vezmeme, jak je to stabilní, tak i když teď byly nějaké propady s těma USDC a podobně, jak to jakoby sletilo, protože nějaké banky byly zavřené, tak ten liquidity protokol se perfektně držel a vlastně za ten rok tak v něm bylo vytvořených půjček za 300 milionů dolarů. Jo, jakoby od loňského UTXO po včerejšek, nebo kde jsem to číslo dával dohromady.
Takže to je velice jakoby robustní věc, který pevně věříme, že prostě bude dál a dál adoptovaná vlastně na krypto scéně. A to, co máme rozpracovaný a je v přípravě, tak je takováhle jakoby směna nebo jako agregátor jako možností, jak směňovat kryptoprostředky, kde můžeme vybrat, jakoby, z čeho chceme směnit, že třeba na Ethereu máme Bitcoin repovaný nebo něco takového a chceme výsledku, tady je příklad mít matiky na Polygonu, tak ono to najde nejlepší cestu, člověk si pak vybere, jestli tou cestou chce jít. Nemusí to být jenom jakoby krypto, kryptosíť vůči kryptosíti, to, co je nadizajnovaný, naplánovaný, že člověk si vybere například, že chce do české koruny na české síti, to, co jako je normálně jako běžný účty, a ono mu to řekne, OK, tady prostě cesta je, že můžeš jít přes Anycoin, přes Coinbase, přes Simplecoin, přes Binance, přes Vexel, přes jako x dalších cest, dostaneš se tam, má to nějaký podmínky, má to nějaký výhody a člověk už si pak vybere, OK, tak já teda někde už jsem zaregistrovaný, tam mám to KYC udělaný, tak jdu třeba tohle s tou cestou. Takže takovýhle jako agregovaný mechanismus pro hledání těch cest, kudy jako efektivně směňovat, tak to je aktuálně v přípravě. A to je, protože to je Lightning Talk na dnešek, jak abyste věděli o APUSu, že existuje, ten projekt jede dál, zrovna dneska jsme se bavili o nějakých strategických plánech nad tím, kam to směřovat. Ta směnárna se vyvíjí úplně skvěle, jako co všechno jako s tím se bude moct dát dělat a asi dám malinký prostor na otázky, než začne koncert. A děkuji za pozornost. Někdo nějakou otázku? Tady vepředu. A tohle, co máš tam na webu, to už je live, to už jako funguje dneska. Co funguje, tak je tohle z toho, to znamená to půjčování za 0% úrok s tím, že zastavuje Ethereum. Jak to normálně funguje a dá se prostě manažovat ta půjčka, řešit jako úroveň zástavy, přidávat, odebírat zástavu, půjčovat si víc z toho jakoby těch stablecoinů, vracet je zpátky, tohle z toho normálně funguje. No. Ta směna, tak ta ještě není nasazená, ta směnárna, tuhle. A výhledově třeba, kdy myslíš, že byste to mohli mít? Ta směnárna? Jo. To by bylo dobrý, kdyby tady byl jeden jako skor vývojářů, který se tu někde toulá takhle po UTXu a dokázal na to nás to jako odpovědět, no, tak jako v řádu teďko měsíců. Díky. Ještě někdo? Strašně bych rád, kdyby se ho ptalo víc lidí, než jenom tady nás pár, ale ještě víc lidí, tak. Zdravím, já bych se chcel opýtať, musím mať KYC, aby som vedel využiť, povedzme, tu požičku? Pardon? Či musím mať KYC u vás na platforme, keď chcem, povedzme, využiť tu požičku? Ne. To je ten charakter, který je tady jako zmiňovaný. Nic takového není potřeba. Ty protokoly to nezajímá a my vlastně, jako APUS Finance, tak vlastně vám dáváme k dispozici nástroj něco jako je webový prohlížeč nebo je Excel, kterým se dobře ovládá ten protokol. Když bych to řekl jakoby právnicky. Tak ještě někdo? Tohle byla dobře záludná otázka teda. Tak klidně ještě záludnou otázku. A na akom ste chaine? Prosím? Na akom chaine fungujete? Ten... Pripájam sa cez Metamask, jo. Operujem cez Metamask, lebo je to apka do mobilu. Já odpovím na ten chain a pak znova poprosím tu otázku, co se zmínil teď. Ten Liquidity protokol, ten jede na Etheru, na mainnetu, protože tam má největší objem jakoby všeho, takže tam je dokonce i nebezpečnější. On má svoje... řekněme, klony, který běží ještě někde jinde a my jsme je analyzovali, aby se dali použít na jakoby lacinějších chainech, ale ty bohužel jsou jakoby ekonomicky dost tam nízký a v podstatě jakoby pro běžného uživatele dost jako riskantní. Jo, že by zbytečně rychle byly zlikvidovaný vlastně ty pozice těch uživatelů.
A samozřejmě pro jiný charakter půjček, než co jsem tady zmiňoval, pro co se hodí tohle z toho, tak hledáme i mezi těma jako protokolama na jiných činech a jiných vrstách, aby byly zapracovaný tady do toho rozhraní. Tak. No. A pak byla ještě jedna otázka potom. Jestli co? Tak tohle se dá připojit kteroukoliv jako voletou, která se dá ovládat VM síť, takže ať už MetaMask, Rabbit Wallet, prostě všechny ty lensty, který to, nebo Frame, nebo cokoliv jiného. Takže ano, jako na MetaMask, ano, MetaMaskem se to ovládá. Tak asi začne koncert, čo? Tak ještě jenom díky moc, nakonec se vás přišlo hodně, super. A nebojte se to použít, jo? Pak